to tam mám, já jsem ty čtyři se snažil takhle vzít. No, já doufám. No, ale ty jsi to natáčel možná před tím, ne? Ne, já jsem byl přímo pod tím. Já jsem byl přímo pod tím cílem. Takže nevím, jestli máš tam tu čáru, jako... Tak já nevím, tak prostě pod tím cílem přísně. To bylo stejně mezi 29. a 64. městem. A já vidím zajíce a už tady přibíhá první.